Takže od jara jsem měl velkou smůlu na Labi. Vůbec se mi nedařilo udělat jakoukoliv rybu a konečně první náznak toho, že by se to mohlo začít lámat. Krásný kapřík. Podle mě je těsně před třením. Ta ryba má zvláštně zdeformovanou tlamku, ale je krásný, jsem za něj hrozně rád, protože na tomhle úseku jsem dlouho bez ryby. Takže vymodlený kapr. Krásná šedá ryba, labská. Parádní ryba. 11-12 kilo. Super. Šupíček. Ještě ukážu tu tlamku. Vypadá to trošičku, jak kdyby mu jí nějaký rybář dostrh, ale zkoumal jsem to a spíš bych řekl, že to je vrozená vada. A takže labíčko jede. Tak jsem tady s další rybou. Mám poslední ráno a zabalil mi to hodně pěkný kapr. Je to taková náplast za to příšerný jaro, co vlastně na řece měl. Během dvou dnů jsem udělal něco okolo 7 závěrů a na břeh jsem dostal jenom 3 ryby. Naštěstí teda jsou to hodně pěkný ryby. Včera v noci tak jsem udělal druhýho, to jsem nenatáčel. A teďko mi to rozbalil. Hodně pěkný kapr. Stavbou těla nepřipomíná labskou rybu. Ale je to brutální šupík. Kulička. Parádní ryba. Je na nás 4 kritika, skaskopek, skvit. Mazec. Super ryba. Bomba. Obrovský kormidlo. Obrovská tlava. Paráda, pozdě se mi tady skalo po labský rybě. Tak je to tady. Doufám, že se to teď protrhne a po zbytek roku to bude šlapat. Takže čas něco málo ještě mám. Uvidím, jestli se něco nepovede, ale já jsem už teď spokojený.